Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u naší další analýzy vývoje realitního trhu, tentokrát v Plzeňském kraji a okresech. A jsem velmi rád, že můžu přivítat dva hosty. Prvním z nich je pan Jan Štěpánek z Taurum Reality. Ahoj Honzo. Dobrý den, ahoj Petře. A druhým je Ondřej Hon z Cemapcemové mapy, ve spolupráci se kterým připravujeme data ohledně vývoje na realitním trhu. Ahoj Ondro. Dobrý den, ahoj. Dneska se budeme věnovat Plzeňskému kraji. Honza je specialista, pohybuje se tam, když zrovna nezavítá úplně někam jinam. Občas je vidět i v Praze a jiných místech. Pojďme možná si říct, je začátek dubna. Rychle, Honzo, tvůj názor, jak se vyvíjí dneska realitní trh v rámci tvé působnosti? Je to zase o trošku lepší, jak slýcháme z trhu? Je to tak, já to zažívám taky, vnímám oživení toho realitního trhu a to se projevuje tím, že je více zájemců na prohlídkách, rychleji zájemci reagují na inzerované nemovitosti a i mám pocit, že vidíme i na trhu, že lehce stoupají ceny nemovitostí. Takže to oživení trhu určitě vnímáme. Každopádně, já tam pustím nějakou úvodní tabulku, poprosím o komentář Ondru. Tak vidíme, že ceny vlastně se oživují v Plzeňském kraji, teda i u rodinných domů, což Honzo se tě za chvíličku zeptám. A stejně asi jako napříč celou republikou se vlastně začala stabilizovat nabídka po nějakém jako extrémním výprodeji v covidových letech, následovaným nějakým velkým nárůstem nabídky a poklesem cen se vlastně začala stabilizovat nabídka, začaly stabilizovat ceny a jde už vidět nějaký mírný nárůst. Honzo, možná tě poprosím o komentář z praxe. Jak to vnímáš ty, konkrétně třeba rodinné domy, že jo, byla tady i nějaká v uvozovkách stavební krize, drahé materiály a tak dále, domy se moc neprodávaly, nebylo ně velký zájem. Je i tady v tomhle segmentu vidět oživení toho trhu? Oživení vidět je a musím říct, že u bytů to je samozřejmě víc markantní. Teď jsme dokonce se nám i stalo párkrát, že jsme byli překvapeni, když jsme dali byt nebo i dům do inzerce za cenu o malinko vyšší, než by jsme udělali třeba ještě před čtvrt půl rokem a odezva z toho trhu byla. Čili lidi se skutečně hlásili, chodili na prohlídky a prodali jsme ty nemovitosti. Vnímáme to i u domů a my teda prodáváme zejména domy již stojící, ne novostavby z developerských projektů. Takže jsme teď byli úspěšní v prodeji i u domů, které byly jednotky roku staré, anebo třeba i 20, 30, 40 let starý domy jsme prodávali poměrně dobře a za lepší ceny, než jsme očekávali. Že lidi už se nebojí do těch starších domů, které vyžadují rekonstrukci? Mám pocit, že se lidi takhle, ono bojí se pořád, ale Tak míň se bojí? Míň se bojí. Bojí se asi ne tak toho cenově, ale bojí se toho, že nenajdou řemeslníky, že to bude dlouho trvat a bojí se toho, čeho se bojí standardně u starších domů, že je ledacos překvapí. Ale řekl bych, že víc teď už cítíme, že jdou do koupě i těch starších domů. Takže, ale pořád nám na prohlídkách prezentují to, kolik je tam práce a ta obava z toho, co na ně vykoukne při té rekonstrukci, tak to tam je pořád. Ale taky jsem zjistil, že dost často takhle lidi komunikují i proto, aby si připravili prostor pro vyjednávání o slevě. Takže to je druhá věc. A vyjednávají o slevě, jak je to se slevama oproti předchozím letům, že jo? Tak před covidem to bylo o tom, že se slevy nedávaly a naopak se spíš prodávalo za víc, než to bylo v nabídce, protože se dělaly aukce, nebo kdo dá víc a tak dále, rychlejší koupy. Teď v posledních roce, dvou, zase naopak byl nějaký velký tlak na tu cenu, protože těch kupujících bylo málo. A jak je to vlastně teďkom? Chodí, chcou slevu, jasně, každý zavolá, chci slevu, ale je vůbec jako motivace těch prodávajících slevňovat, anebo tím, že se ten trh už oživuje, tak řeknou, hele, radši počkáme, ta cena je nastavená dobře. Ono se to podle mě v téhle době nedá globalizovat, protože někteří lidi jsou více vybaveni informacemi, takže třeba ví o tom, že ten trh už se zase zvedá,
Někteří ještě žijí v myšlenkách, že to prostě klesalo, tak se snaží o tu slevu si říkat. Ale ono to hodně záleží na tom, jak se nám podaří férově a dobře nastavit tu cenu do inzerce. Od toho musím říct, že se to hodně odvíjí. Tím pádem se to odvíjí od toho, kolik lidí přijde na prohlídku a jak velký ten zájem je. A teď musím říct, že v tuhle dobu je to trošku složitější, než to bylo třeba před těmi 3 lety, kdy ten zájem z trhu byl velký. Tak teď je to právě, že někteří lidi jsou v myšlenkách ještě, hele, můžu si říkat o slevu, ale někteří už vnímají, hele, ceny už rostou, my to víme, my sledujeme ty sdělovací prostředky a tam, kde se nám podaří, že dáme inzerci a přihlásí se více zájemců v rámci krátkého časového úseku, tak tam zase my s tím pracujeme poměrně dobře v tom smyslu, že říkáme lidem, hele, prostor pro slevu tady není, protože je zájemců více. Musím ale říct, že aukce ještě nejsou tak běžné, jako byly před 3 lety, byť třeba před asi 3 týdny jsem zrovna jednu aukci uspořádal. Ale teďko bych řekl, že právě jak se ten trh zvedá nahoru, tak se to začíná potkávat s tím, že lidi, vždycky to, co se děje na tom trhu a v hlavách lidí má mírné zpoždění. Takže my to vnímáme, že lidi chodí více na prohlídky, a ti lidé, kteří to ještě nevnímají, tak si třeba o tu slevu říkají a my to musíme trošku korigovat. Takže mám pocit, že teď je takové přechodné období. Já se možná jenom zeptám na pozemky, protože pozemky v minulém období jako reálně stály kompletně všude po celé republice. Vnímáš, že se tam taky došlo k nějakému oživení, nebo tam to zůstává, jak to říct, lehce neprodejné pořád? No, já tady asi řeknu, že ty informace úplně stoprocentně nedám, protože my těch pozemků moc neprodáváme. A máme to, co jsme prodávali nebo měli v nabídce, tak se dělo obojí dvojí. Měli jsme i pozemky, které jsme prodali relativně za dobrou cenu, ale měli jsme i, nebo máme i pozemky, které máme delší dobu v nabídce a nic se neděje. Ale mám pocit, že ty pozemky vylítly cenově nahoru, zejména v okolí měst, tak vylítly cenově nahoru. A u pozemků je to pro mě úplně nejtěžší v tom, když si člověk, který má kus pole za městem, myslí, že skutečně má zlaté vejce a že nejhorší je pro mě, když mi zavolá majitel pozemku a řekne, neznáte nějakého šikovného developera, tak vím, že už tam byl nějaký problém, se kterým si nedovedou poradit s tím pozemkem a hledají nějakého kouzelníka, který jim brutálně zvedne cenu toho pozemku. Takže u těch pozemků, tam, kde je to hotový stavební pozemek, který je ideálně připojený na sítě, připojený na komunikaci a je v zástavbě, není tam žádný problém s územním plánem, tak to je věc, která je relativně dobře prodejná, když není úplně přemrštěná cena. Tam, kde je jakýkoliv problém, ať už to je to, že v územním plánu ještě není připraveno, nebo tam nejsou sítě, nebo tam jsou jakékoliv jiné problémy, tak tam je to těžký opravdu. Tak to víceméně potvrzuje ty slova, které slýcháme za posledních x měsíců, že? Protože pozemky prostě mají v tuhle chvíli určitá omezení a doufejme, že se taky zpátky to vrátí k tomu, že se to dostane do normálního prodejního procesu jako takového. Vnímáš nějaké, ty vlastně působíš hodně v rámci Plzně jako města. Jaký je vlastně rozdíl mezi Plzním městem a vlastně Plzní těmi okolními oblastmi, jako je Plzeň, jih, sever? Dá se tam říct, že když vezmeme Prahu, dám příklad, tak Praha je velmi podobná tomu, co se děje na Praze západ-východ, protože jsou to vlastně přilehlé oblasti a nejsou tam tak velké změny. V rámci Plzně je tam vidět nějaký větší jako rozdíly. No já musím říct, že já nejsem úplně specialista na Plzeň, protože já skutečně mám rovnoměrně zakázky rozprostřené Plzeň plus 100-150 kilometrů. Ale já to vnímám tu situaci takovou, že dneska dost často lidi vnímají bydlení pár kilometrů od Plzně, a řekl bych i od jiného města, jakože jsme stále v Plzni. Že když někdo hledá byt, tak nemusí se jako jenom soustředit na Plzeň, ale i přilehlé vesničky nebo menší města jsou pro spoustu plzeňáků úplně v pohodě a je to vidět i na těch cenách a je to vidět i na tom, jak se rozšiřuje dopravní síť. Teďko tady přednedávnem byla
zprovozněná směrem na jih od Plzně, dálniční přivaděč, rychlostní komunikace, 20 kilometrů dlouhá. A v ten okamžik je vidět, že ty vesnice, které jsou kolem tohohle, tak najednou jsou více v kurzu, protože z těchto vesnic do města to je 10 minut, což je, bych řekl, kratší dobu než třeba z okrajové části Plzně. Takže já úplně jakoby rozdíl nevnímám v tom, že by se zásadně něco dělo jiného v Plzni nebo v okresu Plzeň sever, Plzeň jih, ale samozřejmě čím dál jsme od města, čím dál jsme od Plzně, tak tam ty rozdíly samozřejmě jsou cenové, potom už jsou velké ty rozdíly. Spousta lidí dneska říká, hele, já musím mít 20 kilometrů od Plzně, tam teprve začíná cenová hladina, na kterou mám, když si chci koupit domek a nechci mít 300 metrů zahrádku. Takže takhle bych to asi zhodnotil. Ondro, koukám, jestli... Jaká je ta cenová hladina domku, který jsou lidi ochotni koupit? A teď beru tu standardní, toho standardního kupujícího, neberu nějaké nadstandardní nemovitosti. Já si myslím, že takový střední třída, bych řekl někde okolo třeba 7 milionů korun, je něco, co si spousta lidí dovede představit, že si koupí, s tím, že to třeba trochu zrekonstruujou nebo že to budou rekonstruovat v rámci toho, co už se tam nastěhujou nějak postupně. To, co je nad 10 milionů, tak vnímám, že to už, tam už se ta cílová skupina výrazně zužuje. A to, co je zase, řekněme, domy za 3-4 miliony, tak to jsou spíš opravdu domy na, buď jsou velmi malé, nebo jsou na úplně kompletní rekonstrukci a to už zase pro spoustu lidí není lákavé, protože tam právě čekají ti strašáci, kterých oni se bojí. Takže to, co je, řekněme, nějakých 5 až 8 milionů korun, tak bych řekl, že je ta hladina, která se poměrně dobře prodává. Super, děkuji. Jak je to s nájmama v Plzni? Tak to mám úplně jednoduchou odpověď. Mám pocit, že nájmy, jako roztrhl se pytel se zájemci o nájmy a nám pořád standardně volají lidi i na nájmy, který už máme pronajatý. A jakmile zveřejníme byt k pronájmu, tak prostě my furt cpeme ty ceny výš a výš, protože zjišťujeme, že pořád se hlásí mraky lidí, kteří by v tom nájmu chtěli bydlet. Takže to hrozně tlačí ceny nahoru a ty prostě stouply za poslední roky. Teď jsme pronajímali tady v Plzni byt 2.1 za 15 000 korun, což si před nějakými 2 lety vůbec nedovedu představit, že by bylo reálné, takže ty ceny prostě nájemního stouply. Čím to je způsobené? Že lidi jako nenakupují svoje nemovitosti, proto je velký tlak na ten nájem, nebo se tam přistěhovalo tolik lidí. Co způsobilo vlastně ten velký tlak na ty nájmy podle Já tebe? Jsem o tomhle slyšel jednu nějakou reportáž nebo nějakou analýzu a hrozně mi ta analýza dávala smysl. Je to určitě způsobené tím, že tady je výrazně více lidí z Ukrajiny, tak ti se nám hlásí skutečně na prohlídky. A druhá věc je ta, že oproti době před x lety, tak dneska více bytů je obsazeno třeba menším počtem lidí. Jo, že dříve v těch bytech bydleli rodiny, 4 lidi byly úplně standardní a dneska je spíš se blíží ten standard ke 2 lidem na byt, možná v leckých případech i na jednoho člověka na byt. To znamená, že při stejném počtu lidí je větší poptávka po bytech. A určitě je to způsobený i tím, že úrokové sazby u hypoték, byť klesají, tak jsou stále ještě dost vysoko, takže spousta, zejména mladých lidí nebo těch nízkopříjmových, prostě nemá na to, aby si vzali hypotéku a vlastní byt si koupili. Tak to taky tlačí ty nájmy nahoru. Možná jenom doplňující otázka ode mě. Pracuješ taky s nějakými investory, to znamená s lidmi, kteří z toho skupují pro vlastní investice? A jaká je dneska situace v rámci investičního nakupování v Olomouci, v Plzeňském kraji? My jsme tohle dělali hodně dříve. My jsme zprostředkovali vyloženě investorům možná nějakých 100-150 bytů ke koupi, ale zejména v okolí Chomutova a Mostu. A tady v Plzni, jako ve velkém městě, tak ta situace nebyla pro investory tak výhodná, jako bylo právě třeba v tom Chomutově.
protože ten roční výnos se tady standardně pohyboval někde okolo 3-4%, kdežto v tom Chomutově to bylo klidně i na 10%. Takže ta situace je tady taková, bych řekl, jako normální. Není to nic extrémně zajímavého, jako extrémně z pohledu, myslím, výnosu, jako investičního výnosu. Takže nespolupracujeme s investory, kteří by přes nás standardně opakovaně hledali byty, ale chodí nám investoři na prohlídky. Takže když je byt za nějakou, jako řekněme, atraktivnější cenu, byť s tím, že si to ten investor dorekonstruuje, tak to se nám stane, že normálně standardně přijdou na prohlídku. No, víceméně asi současná situace se vrací do normálu. Na tom se asi shodneme, že už jsme překonali nějaké období, ceny zase začaly pomalinko růst, nejenom u bytů, ale i u domů. Jak ty vnímáš tu situaci do budoucna? Co očekáváš, nebo co by se muselo stát, aby se ta situace zase obrátila a ceny například začaly klesat? Já teďka do budoucna očekávám přesně to, co ty jsi popsal. Já dokonce říkám lidem, že mám pocit, že teď ještě pořád je ta dobrá doba na koupy, protože předpoklad skutečně nejenom u mě je, že ceny půjdou nahoru. A druhý dobrý předpoklad pro kupující je ten, že úrokové sazby hypoték velmi pravděpodobně půjdou dolů, takže bude možné koupit byt za nebo dům za relativně příznivou cenu. Nemovitost poroste na hodnotě a bude možné refinancovat hypoteční úvěr. Já mám pocit, že teď před námi je právě to období toho pozvolného růstu, které bude jako posilováno klesáním úrokových sazeb hypoték. A co by se muselo stát, nevím, já si myslím, že zase přijde v tom ekonomickém cyklu doba, kdy zase ty ceny dosáhnou nějakého svého vrcholu v tom čase, který nastane. Možná zase naopak úrokové sazby polezou nahoru, ale to si myslím, že je spíš otázka ne měsíců, ale spíš jako roku, až zase nějaký zlom nastane. Mám pocit, že krásně to ukazoval kolega Istok Toplak, realitní makléř z Prahy, který tam ukazoval ty cykly, které to vlastně to kolísání těch cen má. A teď si myslím, že budeme v té růstové, na tom růstovém trhu, co se týká cen nemovitostí několik let. Jestli si pamatuju, tak Istok tam predikoval rok 2031, kdyby asi, se to zase mělo otočit, jo, v rámci té analýzy. Ondro, závěrečná otázka. No, já se tě možná zeptám, ty jsi v kontaktu s těma lidma vlastně na denní bázi, jak vnímáš jejich náladu, nebo obecně, že jo? Bavili jsme se o tom i v několika mnoha jiných jako vysíláních, že byla nějaká realitní jako krize. Jestli to realitní krize byla, nebo to byla přirozená korekce trhu, to nechť vyhodnotí každý sám. Můj názor byl ten, že to byla odložená spotřeba. A ty lidi vlastně jsou, ty zájemci jsou, ale akorát čekali na tu vhodnou příležitost vlastně toho trhu. Jak to vnímáš ty? Ty se s těma lidma bavíš? Jaké jsou jejich potřeby vlastně dneska, když přijdou na tu prohlídku? Já to vnímám úplně stejně, ale po celou dobu, co dělám realitního makléře, tak se setkávám vlastně se dvěma typy lidí. Jeden typ lidí potřebuje řešit svoje bydlení a ti prostě ho řeší v okamžiku, kdy ho potřebují řešit. A druzí se snaží spekulovat, jestli náhodou nebudou ceny levnější nebo jestli dražší, jestli je teď dobrý koupit. Často to bývají právě investoři, kteří mají přibytečné peníze, chtějí koupit něco na pronájem. Tak ti lidé, kteří jsou v té první kategorii, tak ti prostě kupují, když musí. Ale řekl bych, že spousta lidí právě i třeba z důvodu toho strachu, když začala válka na Ukrajině, nevěděli moc, co se bude dít, tak radši si ty peníze nechali, než aby je dávali do nemovitostí. A teď mám pocit, že právě ty peníze, které na tom trhu jsou mezi lidmi, tak jsou více ochotni je do těch nemovitostí dát a utratit. Takže se jako posiluje ta skupina lidí, kteří jsou prostě ochotni koupit. Takže bych řekl, abych odpověděl na otázku, řekl bych, že ta nálada je výrazně lepší, než byla třeba loni. Jo, to znamená, jestli to chápu správně, tak pominula nějaká hrozba, kdy ty lidi se nechtěli víc zadlužovat, nechtěli do nějaké nejistoty, nastřádali vlastně nějaké peníze, asi i nějaké jako větší úspory a teď jsou ochotni prostě investovat do toho svého bydlení, zvětšení bydlení nebo nákupu prostě ty nové nemovitosti. Přesně jak to vnímám. Děkuji.
Prima, já moc poděkuji za dnešní diskuzi s Honzou Štěpánkem z realitní kanceláře Tower of Reality. Díky moc za čas, my se uvidíme velmi brzo na realitním klubu, když to dobře dopadne. A tam si můžeme říct víc. Díky moc, Ondro, za účast tvojí taky a všem ostatním děkujeme za sledování. Mějte se krásně, na stranou. Děkuji, nashledanou. Ahoj.